Ahoj, já znám nového videa a tohle video bude vlastně takové povídací spíš, nebudeme v Bunkru nic dělat. Když vám budu chtít říct, co vlastně v tom ještě plánu dál dělat a tak dál. Ale ještě než začneme, budu brát se do odběr a like, abychom hitli co nejdřív těch 300 odběratelů, ale hlavně těch 1000 a my teď jdeme teda video. Vlastně můžete znát u mých předchozích videí z bunkru. Ten bunkr vlastně máme, dá se říct, pro dostavění. Budeme ho teda ještě nějak dodělat doplňkově, esteticky, ale ještě tam teda není poklop. Nemáme tam ještě plnohodnotný žebřík a taky vlastně nemáme dodělané střílny. Taky tam ještě budeme vlastně na tu střechu dávat takovou umělou trávu pro maskování, ale hlavně budeme ještě asi omítat, aby to byl jako jeden celek vlastně, ten beton. Tak se bude ještě natírat takový vojenský styl, který vám tady ukážu. A vlastně první nastřeme nějakou hlavní barvu, co bude asi nějaká takhle zelená. A potom na tom budu dělat taky. Teď se teda vrhneme ještě k tomu interiéru. Interiéru vlastně máme navedenou elektriku. Máme tam taky dokonce i vodu. Tady tam byl nějaký kohoutek na pitnou vodu klasickou. Vlastně taky tam chci mít samozřejmě světla, aby jsme tam něco viděli. Taky nějaký malý počítač, bude tam Wi-Fi router, asi nějaký kamerový systém. A vlastně ještě tam hlavně chci to taky vlastně mít, aby to byl jako jeden celek. Budu to tam samozřejmě už natírat do nějakého vojenského stylu. Asi to je jenom tmavější šedé. A to bude asi k interiéru všechno. Ale ještě vlastně další část toho videa je o tom, že bych byl rád, kdybyste mi psali nějaké komentáře, ve smyslu různých otázek na mě, nebo klidně na ten bunkr, co mě chcete dál dělat, kdybych tady něco neřekl, protože takový nový styl videí mě napadl, kdybych vám odpověděl na nějaké komentáře. To bude z toho videa teda asi všechno, budu vás odběrat like, a za nějaký ten komentář teda, a zatím čau!